Zdar se lidi, tady je opět Pazina, spolu se mnou druhý part na hru Battlefield 4. Jsme na námořní lodi a mluví k nám Garrison. Takže opět pojedeme do Číny. Okay. His loss is tragic to say the least. Super, takže jdeme na další misi do Číny. Je před námi další mise, teď se udělá takový krátší intro k této misi, na kterou se právě teď můžete těšit. Relax, little brother. You're gonna be all right. She called Dunn's wife. Kramlice je online. Ten dinosaurus se tam houpe. It's not like he died a peaceful death, and I'm not gonna lie about it. Irish! Co děláš, ty pindošik mvoka? Sorry, miss. I swear this shit is all fucked up. Tam je nějaká panika, ne, tyjo? I'm just gonna drive through the shitstorm and pick up the prize, right? Waltz through the raindrops. Right, Wrecker? Co tam děje, tyjo? Hey, mobilize infantry on the scene. Roger that. I think these motherfuckers are eyeballing me. Just act natural. Vojáci. You hear that shipwreck? The fuck I look Chinese to you, Pat? Anybody got a visual on the building? We're not going anywhere unless you get me a way out of this. Okay, I'll make a left. A left here. Coming through. I think we're okay. I got a visual on the building. What floor are we going to? And how many VIPs did Garrison say? Three with Kovic? Kovic are two locals. Wow. Easy, easy, calm down. We gotta make a left. The building's to the left. To je hajzl. Shit, we're stuck. We gotta leave the van, guys. Continue on foot. Copy. Come on, Wrecker. Jdeme, jdeme. A kam? Reach the hotel. No, tak to otevři. To je nějaký povstání, tyjo, v ty Číně. To je opravdu luxusní hra. Повеста. Так это парада. Там сам себе как достать, о? А? Так, то была бомба. Co dělá? Kurňa, jsem se zabil, tak to je trapas. Kurňa. Tak teď jsem trošku vůbec nevěděl, co jsem udělal. Každopádně do tady toho se budeme muset dostat, jo? Tady jsou všude vojáci. Vrtulníky, všechno. Shit,
bash. No takhle se mělo slíst. Kam jdeme? Jsme se sem dostat nějak netajně, kdyby o nás nevěděli. Jelikož jsme v zadání, my jsme měli žádný zbraně, žádná střelba, takže tím ta mise dvakrát těžší pro nás. Jsme v hotelu. Reach the VIPs. Jelej, jerem, jerem. Máme zbraň. Takže budeme střílet. Budeme střílet, to je dobrý vědět. Cocktail guns. Skybar was on the fucking roof. Martinko, kam jdeš? Jseš offline, jo? Tak ty jsi se mě postřela. Aha, špatný podlaží. Tak to pak je ovronk. To jsou ty psi. Už po nás vědějí, ale. Co si vezmem? Máme si skáre jako sekundárku. Tak pojďte. Čínský opice. Dobrý, je mrtvej. Japonský prasata, teda čínský. Ale ono to vyjde na stejnou. Pupáči. Nazdar. Tam se fakt zakraješ, no. Inteligence, bro. Doufám, že tuhle hru nevytvářeli vaše děti. Granát. Jsme nahoře. Fuj. Další dole. Jde tady děrovat. Třeba bych možná náboje, no.
Ne, přebiju si jenom. To odblokuj, no. Dělej, otevírej. Vrtulník náš, je náš hlavní nepřítel teďkon. Co tady aspoň označím? Jau. Shanghai Bronze. Kaiser, Famas. I need the ammo. Ale to si můžu vzít. Nazdar. Už mi jde. Kde je další? Nazdar. Tady to je pro mě docela výhodná pozice, protože... Nazdar. Oho. That's it, we're clear. Come on guys, we're done. Co to se udělá, jo? To je dost. Hej, běž. Tam pus, díky. Nahoru. A tady jsem, tak na co čekáte, běžte. Kurňa. KVBZ? Oh, to nevypadá špatně. Už jsme v baráku, už jsme na vrcholu. Hannah, Montana, bitch, wrecking ball. Jste slikni. To je Zarek. Oh. Páš.
Ukaž se mi. Ale no to je buchtička. No fuj, šikmo voká, děvka. Ne, sorry, nejsem rasista. Kovík je týpek docela. Kozič. Jdeme. Thank you for coming, Sergeant. I'm so grateful you are here. Let's go. Now. Move. Move. Jdeme. Go. Ready. Go. Heads down. Stay close. Let's go, Wrecker. Jdeme za Kozičem, Kovičem. No, musíme jít dolů po schodech asi. You clear the way, sir, ma'am. Wait here. You're all right, you go up. Jdeme. Sergeant Wrecker, secure that helicopter. Zatím to vypadá v klidu. Super. Teď se dostat k helikoptéře. Nevidějí. Nazdar. To jste nečekali, co? Šmejdi. Kurňa, ty granáty mě ale pěkně štvou. Jelej, zdrhej. Zdrhej, pazy. Já potřebuju životy. Je ten mrtvej. Jdu nahoru k vrtulníku, tak. Opice. Tak, máme vrtulník. To jsme potřebovali. Kozič jde řídit. Kovík teda. Sorry, Koziči. Jinak jen tak, Kozič je můj trenér, tak proto. To si děláte srandu. Nazdar, prasátko. Jdeme do baráku. Tak pojďte. Au, granát. Už máme dělat asi my teďkon. Wow. To byl dobrý granát. Někde jsou nějaký opice. Tamhle. Třeba bych náboje docela.
Aha, já on ho neodělal. Kde jsou náboje? Tady. Tamhle. Nazdar. Tamhle ještě. Wow, headshot. Šlo se takhle po dobrým. Já se musím naběhnout do toho baráku, co? Tak já tam jdu. Co tě nesabije, to tě posílí. Zabijte ale. A ten je... posranej tady. To je všechno? Asi ano. Takže tamhle je. Čau. To je čurda. Dobrý, můžeme jít. Takže jdeme na výtahu. Reach the waterfront. Takže se opět musíme někam dostat. Ty díly jsou docela delší tady, ale to vůbec nevadí. Co to je, ty za bugy? What the fuck? To si zaskákal, no. Stav bez tíže ve výtahu. Jdeme. My jsme se označili a teď je už jenom vystřílet. Dobré, lehoučky. Tak pojď. Silver Shanghai. Že máš dárek od nás z Ameriky. Dva jsem zabil. Jau. Dovnitrově zdary odsaď. Jau. Ty šmejde. Ještě jeden tam hodím. Ještě mám granáty, tak se pro ně ještě doběhnu. Tak, už mám granáty. Asi můžeme jít. Tady máte granát. Takže někoho trefí aspoň. A
Dobrý. Ne, ne, ne. Ty granáty jsou celkem přesný, ne? Já mu tu hlavu trefím prostě. Tady nikdo není už. Akorát ten jejich hnusný vrtulník. Tak. Oh. To byl docela dobrý granát. Jo. Kolik jich máš? Opice hnusná. Tak. Jdeme. Jdeme, jdeme, jdeme. Go, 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 go. Tank. Fuj. Takže tady je sejmum. Jsme furt myslet na to, že tam je ještě tank. Tady na straně. Jdeme, jdeme. Jau. Tank hnusnej. Je zničit. Nejspíš ne. Super, jsem nahoře. Jen tady hodím dárek, tak a vozeď. Super. Je to jako zabij, ne? Super. Možná bych potřeboval trochu nábojů, no. To je ještě daleko. 24 metrů, to proběhneme. Pojď, hop, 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 hop. Uf. Ještě žijem. Co za náma? Au, hop. Super. Utekli jsme tanku. Takže pohoda.
Makáme, makáme. Čumíte? Díky, díky. Je půjdu z té opice. No, já si myslím. Furt tady ten tank. Ten tank asi budeme muset sejmout. Už tady jsou dva. Tanky jedou pryč. Aspoň jeden teda. A ten druhej, jdeme, jdeme. Destroy the tank, ok, ale jak? Takže musíme se na explozivní ty. Okay, takže musíme jít sem. A pak ty tanky necháme vybouchnout. Ok, tak já si doběhnu tady proto. Pro mý hračky. C4 exploziv. To by mělo stačit. Když jde ten tank, tamhle jde. Takže jdeme na to. Pojď. Ty tanko šoure. Hej, neujíždej mi. Už nejde. Ach jo. To už. Tak, hajzl. Spíš ale potřebuji náboje. Jo, dobrý. A kdeže je? Tamhle jo. Tak pojď. Tě zase tady budu honit jo. Tě zase tady mám honit do kolečka. Nazdar. Tak čau. 3, 2, 1, prc. Nazdar. Nešlo mě. Miluju tě. Jdeme. Tak to bylo trošku easy. A trošku sranda. Běhat to tankem jak voces, ale... Pohoda. A teď všem na loď a my se u konce, podle mě.
civilians here! Please! What's he saying? I think they'll help us. İşte ne? Ya boat. Takže jdeme na loď. A jedeme pryč. Další luxusní mise ze hry Battlefield 4. Takže pokud jsem to díl líbil, nezapomeňte to projevit palcem nahoru, případně nějakým komentem, a doufám, že se uvidíme u dalšího dílu. Takže zatím čau. To je blázen. To ještě není konec? Tak je to konec, nebo není to konec, sakra? Takže je to konec, takže pokud se vám to líbilo, nechcete projít palcem nahoru, potřebujete komentem. A doufám, že se vidíme u dalšího dílu ze hry Battlefield 4. Takže zatím čau. Wolves in Sheep's Clothing.